Přeji vám nádherný víkendový večer, vítejte u televizních obrazovek. I v sobotu můžete přijít k penězům, pokud jste si s námi vsadili. Máme 11. února 2012 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 38, 80, 1, 21, 70, 53, 9, 27, 67, 58, 19, 37, 6, 45, 44, 76, 56, 10, 61 a číslo 57. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 1, 4, 5, 3, 3 a 1. Dnes 11. února 2012 byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 1, 6, 9, 10, 19, 21, 27, 37, královské číslo 38, 44, 45, 53, 56, 57, 58, 61, 67, 70, 76 a 80. Šance milion 145, 331. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, nezbývá než zkusit to zase zítra. Budu držet palce a nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Na viděnou.